uděláme velký dojem na mravence, tak jsme jim postavili tady novou chalouku. Aby se sem vešli všichni. A když se člověk ztratí a nebude moc najít Braunovku, tak může za kempy. Ona má i dva komíny, to je fakt dobrý. Máš i sluvačka. No, je. Bohužel jí vedle ní model našeho hradu. No, tak. No, vy máte model našeho hradu. Je to dobrý, myslím, že bydle tam je. A kde máte model týhle Braunovky za mnečky? Jo, to je to taky říkali. A model našeho hradu. A ještě ten náš hrad, který já jenom vedle. On není vidět za tou Braunovku, on je moc malej. A kde máte vlek? Dávaj, příště. Dávaj, příště. Já tím příště pro tebe uděláme model celý republiky.